Nazdar lidi! Kam šel? Já vás vítám u 30. dílu. Majdenivu. Neprší. Wow! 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 Pokrok. Oh, wow! Budeme pokračovat v našem přístavu, který se pomalu, ale jistě, a hodně pomalu. hodně pomalu. Rozšířuje. Budeme stavět nějaký další jako skladiště, který, tohle je takový uzavřený skladiště, který je nějaký lepší věci, cennější, já nevím, prostě skladiště. A tady, jak vidíte tu oblast, tak jsme si to nějak naplánovali. Řekli jsme si, že tady zhruba na druhou stranu, na tu střechu. Tady k ne, aby to bylo, vlastně to je, sorry. Já bych tady nechal ten blok mezeru, jo, na obou dvou stranách. Jo, jo. Že tady bude vlastně nějaký skladiště nebo jako kdyby přístřešek, který, ale vidíte, že Adam začíná pokládat schody. Adam to naplánoval tak, že to bude jako kdyby takhle šikmá střecha jenom. Jako kdyby prostě takový prostě základní přístřešek. Takovou situaci já nemám naplánovanou. Pod kterým budou jako materiály. Někde tady v těch místech bude stát jeřáb. A vlastně tady ta celá takhle plocha kolem toho, tady ještě nevíme, co bude, ale tady ta celá plocha kolem toho bude jako kdyby... A jak to bude dlouhý? A ještě přijde. Až třeba někam jako... No, dobrý je, dobrý. Napočítej si, ať ti to vyjde na sloupy pěkně. Já jsem neplánoval nějakou hustotu těch sloupů. Tak daj jeden na kraj, jeden do prostředka a uvidíš, jak to bude moc. A takže tady bude prostě takový jako kdyby... Prostě plocha, kde budou si tak jako různě válet zboží a tak. Že ti to má přesahovat ta střecha, jako kdyby ty sloupy na každé straně? Dobře. Teď počkám, až tady dám rozvrhnu základní tvar a... Tak. Já jsem dělal podlahu. Jsem si říkal, že to je moc druhý, takže mi to jako vyhovuje. No dobrý, tak já to učím. Ty roky jsem si říkal nějak potřeba, ne? No, jakoby, aby si zároveň svou cestou, no. Rychle vykopneme. A pokládáme podlahu. Prčky, pak podlahu. Maria, co to vzniká? Jinak, ještě to jsem vám neukázal, to se ukážu. Vyměnil jsem tu texturu těch notebooků, jak jsem říkal, za nějaký bedny. Našel jsem na internetu texturu beden. Tará, Adam tu uvidí až teď o videu. On to nemá ještě ten textur. To je takový jednoduchý bedny, to mám to i u sebe v inventáři, budeme to používat dneska. Tak to. Konec necháš dorobat, jo. Aby to nebylo zase tak moc asi vysoký, že jo? No to by bylo debilní, no. To by mělo vlastně výšku 8 bloků, že? Protože to je 8 bloků jako schody nahoru. Budeš to asi... To má 4. I podestavovat, mě došlo kolbost tomu. Budeš to i podestavovat, ne? Jako ty schody. Jakože... Že dáš ten schod jako opačně. Jako tam můžu dát třeba nějaký bloky, aby se tam dalo dát jakoby... To nějak něco na to dát. Tak to víš, to jsou vymysly, já jako si dal tam opačný schody, ale normálně tam dát jenom bloky, aby no se to tam myslel v tom případě bloky, že? No, to může dát i opačný schody klidně. Tak obrostu jenom potřebujeme aspoň. Tak, jo. Já bych si mohl zrovna vzít ten gravel s tím korzertem. Tak, jsem stag a stag, to bude prozatím stačit. Jo, takže idea je taková, že tady bude vlastně nějaký otevřený skladiště, přístřešek, tady budou nějaký materiály a když tady vylezu na ten sloup, tak jo, tu se předělá ten kolí, tak vlastně kolem toho takhle, tam ještě nevíme co bude, možná to tam bude taky, kolem toho takhle bude oblast s materiálama, tam bude jeřáb vepředu. Jo. Jak jsi spánoval ty sloupy? Tady jeden, tady. Ne, vedle, vedle. Tady, tady.
Máš to napočítaný s přesahem nebo bez přesahu? Přesahem, to je žlachto, no. Ale už tady to mám špatně. To tam myslím dávalo, nebo jak tak. Tady má být hlína. Nebude to moc na husto. Ne. Ne, nebude, to bude dobrý. Bude akorát. Se to oddělí trochu, víš co? No jasný, no. Skladiště 2.0. Skladiční bordel. Ještě bys měl mít přesah dopředu, teda asi o jedna. No, taky jsem se na to díval, no. Možná bych ten přesah zkusil dát jakože, no, nebo ten půl, co zkusil dát o půl slabníž. Zkusil dát na tu vrchní, ne, myslím, že ne. Takhle, výstřešek, ale jo, to jako, teď to nějak jenom vystužit. Jo, a mě napadlo, co by se tam jako dali nějaký... Až ne, nějaký cobblestoneový, ty? Je to takto na vrchu. Já mám divný ploty. Mě spíš napadlo dát jakože... Spíš jen dát bez těch krajů. Bez těch prostředků, ne teda. Jako aby to bylo nějak zaplnění ta díra, víš. A mě napadlo tam dát jakože takhle schody, jako klasicky do sloupu, jako... Tak z této strany můžem, to by mohlo jít. No, máš nějaký? No, průchody. Takhle. Víš takhle, ne, vole. Takže vlastně jít dopředu, že? Jo, jo. Jehehe. Tak, určitě potřebujeme nějaký kanon. Jo, tady prostě budou takhle rozházený. Nasadil jsem si dýni. Nasadil jsem si stack dýni. Když si to, když máš inventáři stack pumpkinu a klikneš na to se shiftem, jako v inventáři, tak se ti nasadí celý stack, ale normálně můžeš nasadit jenom jednu. Já nemám jen na těch krajích udělat toto. Je na těch krajích, jako víš co. Jo, jako, jo, jo. Určitě. Jo, to bylo rychlejší, než jsem čekal, bo. No tak dívej, víš co? Hele, tady já. My job here is done. No. Zbytek materiálu je tam. A můžeš tohle všechno kolem vyměnit za gravel, coarse dirt a tahu. Můžu, ale nemusím, no. No, máš bordel na to. Můžeš to vzít, nebo se to zaspal, ne? A jsem chtěl říct, že mám plný inventář, ale nemám, sakra. Zase jsem si nasadil dýně. Nesmím na to klikat. Tak samozřejmě naše vesnička bude exportovat nebo importovat i nějaký dřevo, protože na druhém ostrově budeme mít dřevorubce. Takže tady prostě postavím nějaký kláry. Ty jsi škláda. Tak. Mohli hodit nějaký jiný dřevo třeba, aby to bylo jako nějaký jakože exotický, jako víš co. Tak můžeme udělat víc těch hromádek třeba. Tak jsme chtěli ještě udělat ten sandstone. Standardní trik, však můžeme udělat jako pohodně víc těch hromádek. Ten stone nemám, mám chiseled stone bricky a stone bricky. Ten stone nemáš, ale ten stone tam chci, jako fakt. Tak já pro něj zajížu, no, je tam bed na písku. Já tam se nadu dom. Tak vem. To jsem ještě chtěl, co by tam mohlo být, nějaký takový jakože... Tak vem jiný druh dřeva. Materiál. Ale u nás jakoby v té vesničce jakoby se s ním normálně jako neměl dostat, tak to třeba nějaký, no nevím, nether bricky. No to je takový divný, to je takový divný materiál. Pádí jen ty kraftňáky, dám spíš někam sem. To prdala, hej Roma, kde je sen s tom? No není, v písku musíš vykraftit. Normální nebo nějaký takový ten special? No asi normální, kravče. Vypadí mě, nevím dělat. Jak se dělá normálně jako kubka nějaká? Ne, smooth vypadá moc líp. Tak to smutný. Vypadá cihly, takový co, takže. Měli bychom tady mohli dát. A ty nepoužíváme nikde. Myslím, že jsem taky ne, vole. Už ani nemáme, no to je fakt. Kolik to je na tu jednu hromádku? Já nevím, třeba půl staku to bude stačit maximálně. Jak dlouhá je? To můžu udělat jak dlouhý chci, můžu udělat klidně jenom 3 dlouhý, nebo klidně 6, nebo klidně 15. Tak to bych chtěl, aby všechny byly takto jako plus minus stejně, no. Tak je to raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Pětkrát čtyři. 20.
Že třeba materiál 5x3. Proč 3? Tak ten prostředí nemusíš plnit. Musíš, krajní, bo. Krajní musí být vidět, že jo. Krajní jo, ale ten no, tak už je 3 bloky, no. Pusta. Tady to bylo diamond bloky, vole. Vem to, vem. Neber nic. Zlatý bloky můžou doprovat. Já přemýšlím, jak udělat osvětlení v tom To třeba břízový dřevo, ne, břízový tam je taky nějaký... Jak udělat osvětlení, jednoduše uděláme osvětlení v přístřešku. Tak prostě akáciu tam dáme, dáme dej, tam akáciu. Dej tam akáciu. A co jsi to říkal ještě? Zase jsem si nasadil dýně, ty překliky, nevím. Vem nějaký koberce, prosím tě, žlutý, oranžový a zelený, dík. A hnědý, jestli tam jsou. Žlutý tam jsou určitě, tady... no. Je červený, ne? Ne, červený je. Žlutý... Těch je tady 11, to je málo nebo hodně? To je dobrý. Oranžový. Těch jsou dva. To je dobrý. A zelený? Dva. Tak to je jaký dobrý, aspoň něco. A pak do kraftu. Beru tady ty koberce. A jako bloky ti beru ta sandstone a akácii. Jo. Ale to bych na to... jest, ty malý tam dáváš, a to nebudeš dávat před těma kolejama, ne? Ne. Dobrý, dobrý. To je divný hodně. Já neumím udělat hromádku prostě. Zjistil jsem, že neumím udělat hromádku. Jako ta u stěny třeba jo, u stěny udělám hromádku v pohodě, ale jako takhle na veřejném prostranství hromádku neudělám. Jo, to je hezčí ten smut. Jo, to je dobře. Musíš začít vyměňovat. Ty dobře, proč to nestavíme? Hej, můžeš začít vyměňovat ten terén. No, jasně, já mám blbou lopatu. Tak no. Tam. A tu budeš nadávat, že je moc rychlá. Takže úplně i zatím to vyměníme. Jo, určitě. Jo, všude prostě kolem tady. Do nějaké takové úrovně, jo, že tam nevíme ještě, co bude dál. Bych tam, no tak díž mi budeš ty koleje, jo. No ale tak co mám dělat, vole? Tam pak vrát, tak tam mohl znechat, pod tím to nemění, ale. Ty vole, my chceme vlastně někde trávu. No. Vypadá divně. Nemůže tady být prostě jako by sloup uprostřed. Jako takovej, který prostě bude jenom tak jako stát a budou o něj upřený ty hromádky. Počkej, proč taky nepřevážeš teda? Jsem to přeházal. Je tam to akáci, tady kde toho sandstone. To tam třeba tady ne, jako před to. Akáci bych mohl udělat menší. Nějaký žádaný zboží. Zajímavá textura dřeva. Proto jsem vzal, protože vypadá tak jako, že je exotický. Jak převázat akáci kolejema. Nebo by to lepší dát na ty kraje možná. No zdi stačí, ne? No. Jo, počkej. Jo, dík. A asi pak půjdu přidělat nějak. Když se tam tady kvůli těm melounům a tak, kolem toho tak jako rozházím. To nemusím úplně všude. To mám ještě za materiály, který jsem nepůjčil. Hodně těch nullbloků mám. Tak ještě někam tady naflákám nullbloky. Jo, ještě, to se kouří srdečně. To je symfonie, toto. No, dobrý. Tak, pokračujeme dál. Já s dovolením doflákám ty kole, který jsi mi tady rozbořil. Útok! Kurva. Ty krafťáky tady mám ještě. Naházím hromádku krafťáků. Jako už začít taková malá prostě hromádka. To já jak neřešil. Kdybych to převázali třeba takhle jenom jako. To
Jak tak dovdy, jak proč, a Tady. kdy, dovdy. Taková jako poloviční hromádka. Ale zase nemusí být převázaný všechno, že jo. Nemusí vážet jenom dřevo, aby se prostě jako neodkutálilo. Jako v Minecraftu se asi neodkutálí, ale... Jak viděl někdy někdo kutáhle jako hranatý dřevo? A to teda se přelazně, aby se to třeba jako nerozsypal. Nerozsypalo. Jak by ten řád, tady bych teda moc asi nezačínal. Tady ještě by to chtělo něco. Ještě mám, hodně, já mám hodně těch hlubochů. To je prostě taky, to bude prostě to univer, sorry. To je prostě univerzální bedna. To ale nevidím furt, ale. To nevidíš. Počkej, to už byl minulý díl, ne? To skladu. Co? Ty tam bloky. No. Já jsem si podívat, vole. Ale nebyly tam textura. Aha. Tam byly jenom bloky. Víš, co by to chtělo vymyslet ještě? Nějaký jakože světla, který bys prostě jenom tak jako rozházel, víš, jako nějaký, máš ploty. Co si mám? Ploty. Zat prostě plot a na to stačí. Světlo. Stačí, no ještě. Dobrý. No ještě tady je tma. Tady je tma. Tak je to zase něco jiného, než mi líbí tady takový projekty. To je jako normální člověk, jakože to je jako... Nehání terénem a místem. Ale... To u takového projektu nehrozí. A tak tady jako je takový hodně velký místo. Kde? Je to tak, tady jo, plácem tam. Tady strom, bo jsem na to. To je ten jeřáb, vole. Tady koláš. No. No to nebude tady, ale vole. No ne, no. Tady naplácám nějaký prostě ploty. Když bude sem tam nějaká pochodeň. Na piči! No ne. To sehnal bych trošku. Já vím, že nemáš rád ty stromy, ale... Tak jo, do prdala. Už je lepší. A něco. Mám dávat torčky na ty logy, nebo na ty ploty? To je asi jedno. Hlavně, že nebudou na zemi. To je vtipný, že? To normálně za torčku už. Tady by to chtělo něco vymyslet. Jak to dělat tady? To je tam břízu. A jako takhle plot. Proč ne? Tak. A třeba ještě. Tady. Tak. Moje kolehy. Hurá! To je necháme, ne? Tu dojedu. Jo. To je bez zavazit tomu řábu, ne? No ne, no, budu muset vykládat sem tady na tu stranu všechno. Nebo já nevím, to je blbost. Já jak se tak na to koukám. Taky potřebovali, že jako rovnou plochu. To se rozpadne. My to tady asi doděláme. Máš ještě plot nějaký? Jeden. Jeden mi stačí. Co se ješ? To je. Jeden plot. Jeden. Tak. Jon. Tak. Tady dám jeden plot někam. Tak. A my to doděláme. Vyměníme tady hlavně tu podlahu. S tím budu muset já můžu voláhat. S tím to moc nejde. Ne, jde ti to chtěla. Nic. A my se přihlásíme, až to bude hotový celý. Tak jo, tohle je výsledek, opět prší, standardně. Vyměnili jsme podlahu za, jak říkám,
jak tomu říkám, gravel štěrk podlahu. Tak ne, je to gravel hlína, rozdrtová a tráva. Viděli jsme nějaký náklady tady, tam stumbriky, chtěla jsem osvětlení ještě víc. A jo, to je jako kdyby taková přístavní odkládací plocha, kterou by každý přístav měl mít. Tady bude stát ten jeřáb, nebude nějak velký. Něco už v hlavě mám, takový jako nějakou konstrukci. Bude jako kdyby zvedat, převážet ty náklady z těch lodí sem nahoru. Ideově, no, a tady nevím co bude. Ale co bude tady? Tam jsme se domluvili, že tam něco uděláme. Můžeme udělat ještě jednu nějakou hromádku a pak, že tam uděláme nějakou prostě upravenou kousek. Že aspoň ten okraj toho přístavu, že tam uděláme nějakou že pěknou krajinku, nebo krajinku ne, tak prostě. No my si to se nerozmyslíme. Takže tam prostě upravíme, uděláme tam nějaký strom, jezírko, takovou blbost. Můžeme udělat třeba vodopádu z té stěny. No jasně, tohle, tak no, dobrý, no. Tak jdeš dolů. Prostě nějak to Ale vždycky by tady mohl být druhý jeřáb, ale. No a samozřejmě tam nás čeká lodějnice, no, co chtěl říct? Že ty vlastně příští díl si tam budeš dělat tu, co to je, ten jeřáb. No, chudák, jo. Tím ti já nepomůžu a teď budu běhat po okolí, sázet kytky. A celkově tady tak prostě upravovat ten přístav, protože jdeš, jako, když by to tady Roman prošel, tak byste viděl, že vlastně kromě těch vygenerovaných, tak tady není ani jedna kytka, není tady žádná ta růže, takové věci, takže... No růže tady jsou ty červený, ale to je to. No jako růže, ty vysoký, víš co, ty keře. Tady toto jsme ještě trošku vylepšili, já jsem přidal ještě, dívej, já jsem to dal takhle dovnitř, při slabě, jak jsi říkal. Nebo ty schoduješ, aby to nebylo prostě to. Dělali jsme takový jako spěry do toho. Aby prostě to nebyla rovná střecha. A ještě něco jsme to udělali, asi ne? Prostě jsme... Jako je pěkný, ale toto skladiště, to je jedna, pro mě to je jedna z nejhezčích budov, co tak je. To vypadá pěkně, to se bojedlo. To se úplně skutečně líbí. To taky prostě, má být pěkný, to má být funkční, že jo, to je prostě přístřešek. Já vím, ale prostě to je úplně úžasný. Jo. No a právě bych tady jako nechtěl stavět budovu, která by ho zakryla, že jo. Já tady chci mít prostě prostor, aby to bylo vidět. Takže pravděpodobně... Takže skladiště na nějaký takový hromadný předměty a tam budou jakože v uvozovkách nějaký jakože drahý předměty, které jsme no. Takže jako s velkou pravděpodobností se i tady do těch prostor rozšíří nějaký tady ty hromádky a tady ten bordel. Co se tady válí všude po zemi. Protože je to prostě přístavní zóna a to tak jako má být. No a potom... Pán dalších dílů, tak začneme stavby mol. Kolem molo dokola. Pak molo na vodu a lodě. No a ještě před loděma bych udělal ty maják. To je fakt, no a ještě maják nás čeká a loděnice a tam tady ten ostrov na té druhé straně, hlavně ten dlouhej. A pak zase jsem spadnu a pak ten druhý ostrov, no. Budeme se postupně, takže viděl jsem tam komentáři, že jsme měli další díl postavit ten nejblín. Tak to nebude. Protože my to stavíme postupně. Chceme jako kdyby zaplnit... Tak na tom druhém ostrově. Chceme zaplnit jeden ostrov. Ale to v přístavu fakt není jako větrný. Větrný blín v přístavu není, no to asi... Uživatel má trošku jiný představy. Tak jo, já myslím, že to stačí v pohodě. Nějaký dobrý výhled. My doufáme, že se vám tady ten díl líbil, tady to. Taková, jak to nazval, přístavní plocha, něco takového, sladiční odkládací plocha. A pokud jde, tak nechte like, napište komentář. Co byste změnili, co byste přidali. Napište komentář, my si to rádi přečteme. Adam hlavně tady má rád komentáře. Hlavně takový ty, kde je hodně gramatických chyb. To ani nevím. Nic. Tak, my doufáme, že se tady to video líbilo a budeme se na vás těšit u dalšího dílu. Takže se zatím mějte. Já se s vámi loučím.